toho videa. To video bude pijenka vodu. Já to musím celé i pít. Že to i pijem. Potom dostanem pištol. 3, 2, 1, teraz! Ukaž to na kameru. Už mám to vypité. A dajže. Jo. Víte, ještě budeme... Počkej. Ještě budeme také video, že budeme točit. Já sám budem točit nechutný challenge. Budem se rozprávat s babkou. Počkej. Já se něco ti povídat potom. A budeme ještě hrát dneska. Doufám, že si to posleme. Tak ne. Nedajte like. Tak ano, dajte like. Dajte komentář, like, já se položím a holka na kole.